A dneska si ukážeme, jak si získat Robuxy zdarma. A to na 100% real. Víte proč? Víte, proč to je zdarma? A je to na 100% real. Víte proč? To dělá ta největší firma Microsoft. Takže půjdeme na Google. Tady máme Microsoft Rewards. Dáte to tam. Dáte do plníku, co vám vyjde. Nevidíte to za Microsoft používá Microsoft účet. Můžete si ho udělat. Tady dám toto. Tak 0 bodů. Tak se tam měl hodně bodů. Já teď ukážu, jak to funguje. Vidíte, sebral jsem si to. Už mám 10 na to prostě. Jo, a jak byste si chtěli třeba Robuxy, teď je mnohem částky. 15 000 za 1000 Robuxy se zbláznil, 12 800 Robuxů, 6400 Robuxů. To je jako Microsoftu, když se na to díváš, tak prosím tě, zlevni to 6 000, to bude nám třeba 5 let, než to zabereme. Každý den zase 6 000 zbláznil, ne Microsoftu. To nechápu. Jo, to by bylo všechno. A vidíte, je to obrázku úplně medaile. No a tohle je všechno pro další video, tak začít. Naschledanou.